3, 2, 1, go. Odstartovaná Hana Pecková-Novák, sportovní stáj, Pavlínský dvůr, Jiřího Maxeny. Je 53, to je dosažený čas. Hana Pecková stáje sportovní stáj Pavlínský dvůr. Nám předání svého roláka, kterému je 13 let, má se na slovenského fotografa. Ale pak to jde má. Je borec Rabia, má dvě turbut, dva ty lady. Takže na trati minutu do startu. Rolák je v cíli 2.39.